Adam Pavlásek a Zdeněk Kolář po prohře tady v prvním kole deblu na španělsko-indickou dvojici Pedro Martinez a Samit Nagal v poměru 3-6, 7-6, 8-6 tiebreaku a 3-10. Tak začnu u vás, Zdeňku, jak jste tu ten debl viděl? Takový hrozně breakballů nahoru, dolů, takový trošku, dneska to byl smolnej debl, nemyslím jako, že jsme měli smůlu, ale prostě, že ty důležitý balony nechodily na naši stranu a prostě dneska to bylo takhle. Co vy, Adame, jak jste viděl ten debl? Tak já si myslím, že to byla velká škoda, šanci byla dost, které jsme nevyužili. Možná soupeř měl jeden breakball, nedovyužil mojím deblem, ale takové ten je za musím jít dál. První set, tam jste vlastně každý přišel o své podání, tak co tam rozhodovalo v tom prvním setu? Tak tam si myslím, že možná jsme nehráli úplně nejlíp, ale i tak jsme měli šance, nakonec jsme měli breakbally zpátky nějaký, co jsme nedali. Říkám, no dneska prostě jsme nevyužili ty šance, které jsme mohli. Co vy, Adame, jak jste tam viděl ten klíč v tom prvním setu? Tak ono, když nedáte breakbally, to pak se vyhrává těžko, takže si myslím, že jak říkal tady Zdenal, je to o těch breakbolech, buď dáte nebo ne, buď je vy využijete nebo soupeře. Dneska to byl ten soupeř, který využil ty breakbally, které měl, které dostal, a to byl ten klíč té naší prohře. Co jste si říkali, nebo s čím jste šli do té druhé sady? Tak já myslím, že jsme nehráli úplně nejhůř tu první sadu, akorát prostě bylo to o třech balonech, který jsme nedali, a to nás stála první sadu, takže za stolik změn do druhé sady myslím, že jsme nepotřebovali. Přejdu k tomu druhému setu, tomu závěru, tam jste nejdříve měli nějaké neproměněné set, jste měli setboly, pak jste soupeře breakli, nakonec jste nedopadávali. Nakonec potom v tiebreaku tam jste odvraceli tři matchboly, tak jak jste viděli ten závěr toho druhého setu? Tak tam jsme měli setbol na tom vlastně, tam moje blbost s lehkej volej vlastně na no-edu, tiebreak jsme naštěstí pak nějak otočili. No. Co vy, Adame, teda ten závěr toho druhého setu? Tak ono, k tomu něco říct, to jste viděli, sám to viděli všichni, že vlastně bylo strašné hordolu, strašné úseky, kdy jsme byli mě lepší, potom oni. A myslím si, že kdybychom chtěli vyhrát, to bychom museli držet konstantnost, což dneska nebyla. Co super tiebreak, tam už rozhodovalo co? Tak ze začátku soupeři zahráli líp, možná my jsme, říkám, no ten zápas byl dneska pořád tak nějak podobným duchu, že když jsme zahráli, co jsme měli, tak šly balony na naši stranu, ale prostě ne, dneska se nám to nedařilo. Jak byste to hodnotil vy, Adame, ten super tiebreak? Tak všechno je to o tom začátku. Kdo ho chytí, tak je na koní a vede, takže nám to uteklo a už potom, když bylo 0-4 nebo nevím 1-5, tak ono už se to těžko otáčí, ale v tenisu se možná všechno, ale klíčem k úspěchu je to, že když vyhrajete první tři míče vy, tak pak se hraje lépe a lépe se vám dýchá, protože vám se dýchalo hůř, když jsem byl dole. Překvapili vás čím soupeři dneska? Asi ničím, my se známe dobře se soupeřama, takže já myslím, že tak nějak hráli to, co jsem tušil. Vlastně los tady na Prosperitě se tak s váma trošku prohrál, dneska jste hráli tady debl, zítra vás čeká proti sobě, budete hrát single, tak jak se na ten zápas těšíte? Tak zápas vždycky proti Čechovi, nebo speciálně proti Zdenálovi, s kterým hrajeme debla, trénujeme spolu, často bude hodně peperný, ale myslím si, že ten zápas užijeme a vyhraje ten lepší. Probíhá nějaké to hecování mezi vámi, nebo nějaká ta sázka? Ne, já myslím, že ne. Je to sport, prostě jednou hrajeme spolu, jednou proti sobě, to je tenis, prostě to zažívá každý tenista, takže ani my nejsme výjimkou a prostě je to sport. Tak jo, pánové, děkuju a přeju vám oběma.